Již po 16. vstoupila nejlepší hokejbalová družstva Kralupska do bojů o populární Petroniův pohár. Poprvé se vrchol sezony odehrává pod střechou Lobečského Kapitolu. Vítěz základní části soutěže Nela Hozeves hraje semifinálovou sérii se čtvrtým celkem ligy CSKA Lobeček. Sledujete obrázky z druhého utkání. V tom úvodním zvítězila Nela Hozeves 5-2. Jednoznačný favorit série Lobečskou sbornou brankami Loskota, Hávy a Jaroše popravil po 6 minutách. Hrozivé skóre ostudně narostlo na konto legendárního klubu AHL do konce třetiny o další 3 branky. Zůstalo jen otázkou, kolik gólů si potupená sborná nechá od Loskotovy družiny ještě nasázet. Skóre se zastavilo na cifře 13-11. V dresu vítězů si s chutí zastříleli Ivo Loskot, který zaznamenal 4 branky, Jan Háva 3, dvakrát se trefili Poláček a Tóth, po jednom gólu zaznamenali Jelínek s Jarošem, za CSKA zaznamenal čestný úspěch Filip Prantl. Barát v utkání čelil nevídanému počtu 83 střel. Kdyby vypsali sázkové kanceláře kurz na finálový postup CSKA, zřejmě by byl o něco vyšší než potenciální přistání mimozemšťanů na Zemi. Do série druhého celku s třetím po základní části, tedy Pink Guys, s Mínicemi Kichoc, je o mnoho dramatičtější. V úvodním duelu zvítězili Kichoc 6-2, ale dějství druhého utkání mělo mít zcela jiný průběh. Teč Langtalera Denisovi střely poslala Guys do vedení 1-0. Za Mínice odpověděl po biliárové příhře Máry Ondřej Husák, vyrovnáno na 1-1. Využitím přesilové hry vrátil vedení na stranu domácích Guys Jan Denis. Ve hře 2-2 pojistil vedení Pink Guys po nahrávce Bureše Martin Gottlieb. V 25. minutě byl na konci přesilovkové souhry diskohošanů znovu Langy 4-1 pro domácí. Přesilovkový gól zaznamenali i Kichoc, když pálil přesně Ondřej Husák, který snížil na 4-2. Hned na začátku třetí třetiny potrestali Guys chybu kapitána Míckoma, který vyklidil pozici Langtalerovi a nechal ho pohodlně zakončit nahrávku Gottlieba na 5-2. Rytíři z Minic se nikdy nevzdávají. 5 minut před koncem vykřesává jiskřičku naděje snížením na 5-3 třetí brankou v utkání Ondřej Husák. 2,5 minuty před sirénou třetí třetiny předvedl krásnou kombinační akci Topol, který našel Sajdla, a bylo to o jediný gól. Závěrečný nápor Minic Pink Guys odrazili a tak po vítězství 5-4 vyrovnali stav semifinálové série na 1-1.